účastníků, z toho je vlastně jedna účastnice, pět Mikulovčáků, jeden Plzeňák a máme tady účastníka. Prosím vás, co to obnáší ta soutěž? Dostanete soutěžní pivo zdarma, půl litr holby a my vám budeme měřit. To je ta kytara, jo? Já ale vůbec nevím. No, paráda. Šest vteřin a tři setiny. Tak, to má Strelec, kde ho máme? Tady. Pět celý šest. Tak. Pan Jan Michalisko. Ty, toho jsem vůbec nezvala. Já jsem na vás úplně zapomněla. Ne, ne, ne. Tak, můžeme na to. Šest celých pět. Tak, teď přijde na řadu dáma, paní Vránová. Dobrou chuť, no. Kdybych soutěžila sama já, tak byste určitě vyhrála, protože já sucám pivo dvě hodiny, jo? Tak, Lubomír Dvořáček. A tak nedozněte, pane Kakava. Nedá to, no. Tak pan Dvořáček je nejsvalitovaný, ale můžete si to pak dopít. Tak, Mirek Šťastný. Počkejte, ještě tu máme posledního soutěžícího, pan Jiří Kmeč z Mariánských Lázní. Tak, 10,6. Nevadí, takže já všem děkuju, teda vaše manželka bude mít radost, že si to nemůžete prát. Ano, tak prosím vás, první tři místa dostanou cenu, ale já myslím, že potlesky zaslouží úplně všichni. A kde máme ceny? Tak, dostanou všichni stejné. Tak, třetí místo, tričko, ukaž nám, co to je za tričko, prosím tě, nějaké černé prostě, no. Tak, třetí místo, jak se tak koukám, tak je to pan Milan Lučan z Mikulova, 6,3.